omlouvám se, nějak je to nahusto na mě dneska, tak už ztrácám hlas. Ale když se ta Radka vyzvala, dobré je tak. Teď jsme u těch vrtěných, mám tu ještě jednu speciální, takovou hádámkovou. Je to o jisté populární osobě, která je dneska i taky mezi náma. Nebudu předem říkat, o koho jde, ale hádajte sami. Na Lednickej bývá v tém největším domě, že tu prehled mývá, baví ju ohromně. Ví, co sa šustne na Lednickej, není nad ní pletky vesnickej. Sílnicu z poštorně směre na Lednicu, prehledne pozorně přes celou vesnicu, hore od hája, na dolní les, prehled má na celou novou ves. Zbírá informace, kdo s tím, kde si, co si, má ten praxi z práce, dělala v ten posi. Ve sběru odpadu kovaná, ke sběru pletek, jak dělána. Stásu nacvičuje besedy na plese, stárkám ukazuje, jak sa tělo nese. Co hájom, jak nos hore nosí, jak chovat na plesi samosí. S moderováním akcí má zkušenosti, o každém výpletky rekne aj blbosti. Z noblesu a v plnej parádě však dělá na krajském úradě. Práce do sitosti má tady z kulturu, skvělých zkušeností využívá fůru. Pro úrad nepostradatelná, pro mnohých nepolepšitelná. Rázná aj veselá, dobrá kamarádka, referentka svělá, svěží padesátka. Kružkom vyrizuje dotace, bývá s ní sranda aj legrace. Spokojeně žiju v domácnosti s kobrem, s polem vycházají většinu po dobré. Mají vinohrady aj v čele, jsou to ideální manžele. Kluci študovaní aj angažovaní, po mamce zdědili talent aj nadání. Kdo neví, která je to teta, napovím, uváďa dueta. Zapomeňte na tu padesátku, jinak bylo všechno pravda. To se člověk dočká na člená kroužku. Já tak jako úplně bezelstně říkám, co tam dneska budeme recitovat, ne, ne, to musím já. Takže už mě vypichla i teda z recitování a on toto na mě. Velice pěkně ti děkuji, Zdeňko. Dalším bodem programu je sourozenecké duo Radek a Petr Šimkovičovi, jsou to zástupci Lanžota, protože zpívají v jejich mužáckém souboru a zaspívají nám písničku, až tu jednou nebudeme. Ostane tu po nás, co se mě
krajem ponesu. Lásku v ní každému v srdci donesu. Pěsničky a tebi a vínečko.